Dobrý večer, vážení diváci. Právě jsme z tiskové kanceláře obdrželi zcela šokující informaci. Náhodní turisté narazili při své nedělní procházce na neznámý živočišný druh. Při snaze o navázání bližšího kontaktu se tito tvorové chovali zcela nekonvenčním způsobem. Žádáme tedy veřejnost o spolupráci při získávání dalších informací o tomto zatím zcela neznámém druhu. Děkuji za pozornost.